Takže díky tomu, že jsme schválili poměrně včas návrh rozpočtu v Radě kraje, tak můžeme jako v loňském roce zahájit s předstihem vlastně výběrová řízení na zhotovitele rekonstrukcí krajských silnic pro rok 2019. A z naší zkušenosti je to výhodné především proto, že se nám hlásí více uchazečů a dosahujeme příznivější ceny. Celkový objem těchto připravovaných akcí je v hodnotě 72 milionů a návrh rozpočtu kraje pro příští rok zatím v rozpočtu uvažuje s částkou 100 milionů, ale v rámci hospodářského výsledku bychom rádi tuto částku navýšili na celkových 300 milionů korun. Teď, co se jedná o zahájení výběrových řízení, tak jde především o projekty rekonstrukce mostu Strní u České Lípy, je to kompletní rekonstrukce úseku silnice Jistebsko-Kuhrov, potom Koberovy, Radoňovice, Rychnov nad Nisou a jedná se také o velkoplošnou opravu vozovky silnice 3/28727 Jenišovice-Roudny. My samozřejmě jako Liberecký kraj počítáme i s příspěvkem ze Státního fondu dopravní infrastruktury a potom určitě s dotacemi z Integrovaného regionálního operačního programu. A proto se počítá i se v příštím roce i se zahájením poměrně významných oprav, jako je například rekonstrukce páteřních silnic Mimoň Ralskou, Turnov Příšovice, Doksy Dupa a Česká Lípa Dobranov. Jsou samozřejmě tady plánovány ještě další opravy a pokud bychom získali vlastně dotace, ale také to bude záviset na tom, jestli získáme povolení pro výstavbu těchto silnic, tak by v příštím roce bychom mohli udělat opravy zhruba za 923 milionů korun. Je to necelá miliarda, což si myslím, že je poměrně významný investiční záměr na opravy těchto komunikací.